Máme tady tradiční zavírací dýku v podání firmy Case. Oni v podstatě všechny nazývají Cheetah. Teď nevím, jestli to je gepard nebo leopard. Jedna z těchto koček to je. Vzhledem tomu, že to logo na rukojeti ta inlay Harley Davidson není na noží moc vidět, tak jsem jako důkaz dal ještě i krabičku, ve které to přišlo. A tady je to nespochybnitelné. Myslím si, že takovejhle nůž se zrovna k těm motorkářům hodí, protože on je sice skladnej, ale svým způsobem drsnej. Já jsem si ho osobně nazval gangsterskou nebo mafiánskou dýkou zavírací. Má velice pěknou barvu střenek. Case v současné době pro značku Harley Davidson dělá více nožů různých designů. Mezi ně patří i tato klasická dýka. Cheetah. Je to lockback. U dýky by absence pojistky byla docela špatná volba. Protože když už má záštitu a je tady určen i k bodání, tak je potřeba tu čepel i jistit. Krásná archaická zbraň. V podstatě zbraň. A dělá to jenom ta záštita. Jinak by to byl běžný dětkovský zavírák.